Moc vás zdravím, toto bude jenom krátké video. Chtěl bych reagovat na to, že jsem natočil, dalo by se říct vertikál, o tom, že máme k dispozici nové firmware pro Canon. A teď se za váma vracím s tím, že už mám otestováno. A zároveň, když jsem monitoroval, jaká se vlastně zvedla vlna po té, co R5 jako se dá používat o něco déle při záznamu videa, tak k tomu mám nějaké svoje vlastní poznámky. Ale protože jsem měl možnost třeba ten přístroj delší dobu testovat a zároveň jsem měl možnost ho testovat s různými typy karet. Bude to neskriptované, plné tady těch ostrých střihů, které jste mohli právě vidět, ale věřím tomu, že jde jenom o to sdělit tu myšlenku a potom se o tom můžeme pobavit třeba v komentářích tohoto videa. R6 k dispozici nemám. Ta teďka nově přidává možnost konvertovat soubory HEIF do JPEGu. Ono to sice pro mě třeba není významné, protože fotím do RAVu, ale pro novináře, kteří ten HEIF využívají, protože tam mají vyšší dynamiku, ale stále je to komprimovaný formát, tak je to pro ně super, protože oni pak můžou naraz víc snímků takto poslat v kompatibilním formátu JPEG, třeba právě do redakce. Takže to si myslím, že je významné, protože R6 je taková malá reportážní R3, jak já říkám. To samé, co sdílí nově R6 s R5, je, že nyní během natáčení videa, když používáme ultraširokouhlý objektiv, tak ten obraz by se neměl tolik třepat, když k tomu použijeme digitální stabilizaci obrazu. I k tomu se dostanu, až budu mluvit o R5, protože já jsem z toho nebyl úplně nadšený. Přestože já třeba mám rád Canon, rád fotím na Canon, tak se snažím, abyste dostávali opravdu relevantní informace. Pro R6 to bylo v této chvíli všechno a proto já skočím z R6 na R3. A tady je zajímavé vidět, co všechno ten procesor tam zvládne. Protože ona nově umí uložit až 195 snímků za vteřinu v RAVu. Ještě předtím, než je vůbec možné použít tak rychlé sériové snímání, tak po tom updateu je potřeba si ho tady v tomto menu najít a zapnout. A teprve potom to rychlé snímání můžeme nastavit, a to buď přes display, to znamená přes kvéčko. Samozřejmě, protože to je R3, tak můžu přes Drive AF si tady tu volbu vyvolat vždycky takhle pohodlně na ruce, když ten fotoaparát držím třeba u hlavy. Nemusím vždy pořizovat 50 snímků v rychlosti 195 snímků za vteřinu. Ta rychlost je neuvěřitelná. Když před tím fotoaparátem mávnete rukou, tak vám tu ruku celou rozfázuje, jako kdyby to byl film, ale hodně rychlý film. Zajímavé je ale, jak to funguje. Není to tak jako při obyčejném sériovém snímání, že můžeme držet ruku na spoušti, tady ten fotoaparát přestává ostřit a potom musí tu obrovskou spoustu dat ukládat a vy nemůžete nic dělat. Takže není to takové to tradiční kropení, ale pokud si chcete být jistí a už víte, co fotíte, je to sport, který znáte třeba a víte, kdy přijde nějaký, já nevím, něco, odpal, start, něco, tak v ten moment se to hodí, protože opravdu tady v tom okamžiku se může odehrávat spoustu věcí. Abychom si ukázali ten průběh, tak teď nesmíte spustit oči ze své obrazovky, protože zmáčknu, to bylo všechno a teď už jenom ukládáme a máme hotovo, ale pořád ještě nemůžu fotit, už můžu fotit. Tedy je tam jakási prodleva, ale ta není dramatická. Neznamená to, že by se vám ten fotoaparát vybufroval třeba na půl minuty, jako to bylo dřív u bezrcadlovek, pokud měli možnost sériově snímat spoustu snímků za vteřinu. Všechno je to díky tomu, že zde máme ty rychlé CF Express karty. Myslím si, že to je taková zajímavá odpověď na Nikon, protože ti právě přišli s takovým extrémním vysokorychlostním snímáním, jako co se týče fotografie. A zase to o kousíček posunuli a navíc to je možné v RAVu. Takže to není jako kritika. Nikonu naopak, líbí se mi, že ty značky se dokážou pořád takto přetahovat, ty tradiční značky. Co se týká Sony, ty jsou úplně v klidu a v době natáčení tady této reakce na ty firmwary zatím v Sony nic takového neudělali. Takže tam máme prostě normální takovéto tradiční vysokorychlostní snímání, tušíme to 20 nebo 30 snímků elektronicky. Toto je samozřejmě také elektronicky. A když potom přejdu na další, tak my máme možnost na R3 ve Full HD režimu zaznamenávat 240 snímků za vteřinu. Je to něco, co jsme dřív dostávali pouze u specializovaných kamer. Tou další novinkou u R3 je, že my si můžeme na programovatelné tlačítko, to jsou taková ta tlačítka, jak jsou vpředu na tom fotoaparátu, tak my si můžeme přidat rychlý zoom. Natáčet nebo fotografovat s ořezem, to není nic nového. Tuto funkci máme k dispozici hned v prvním menu. Ale to, co je nové, je, že my si můžeme ten ořez nastavit na multifunkční tlačítka. To se dělá tady. Tohle je ten ořez. Tuk. A potom to vypadá tak, že já když držím ten fotoaparát, tak ta přední tlačítka mám vždycky po ruce a obyčejným stisknutím můžu okamžitě měnit formát. Tady to sice není moc vidět na tom plátně, které mám před sebou, ale když se podíváme tady, tak nám to píše, že teď jsme ve full frameu. Když stisknu, tak teď jsme na kropu 1.6, teď na 1.1 a teď jsme znovu ve full frameu.
Stále u R3 máme teď k dispozici bracketing makro. To znamená, že my můžeme vlastně si nastavovat různé úrovně ostrosti, třeba když fotografujeme něco extrémně velkého, jako přiblíženého, a už není kam zaclonit, anebo nemůžeme zaclonit, protože chceme mít nějakou světelnost, tak my můžeme ten objekt postupně proostřovat a potom právě tady z těch různých snímků si poskládat proostřený záběr, jeden jediný. A to všechno se děje přímo v tom fotoaparátu, že nemusíme řešit nějakou postprodukci. Jednoduše, když srovnáme několik kroků ve Photoshopu, kdy ty fotky tam musíme nejprve z toho foťáku natáhnout, potom je poskládat, samozřejmě děje se to i automaticky, jo, to srovnání, tak tady je to za chviličku, za pár vteřin. V praxi to potom vypadá tak, že my tady máme dvě krabičky, jedna je vpředu, jedna je vzadu. Já mám tady nachystaný bracketing, mám povolené i to, že mi ten obrázek rovnou poskládá. Zaostřím si tu první krabičku a poté pořídím snímek. Takhle rychle to proostří, poskládá a máme hotovo a rovnou nám ten snímek ukáže. My se na ně můžeme ještě jednou podívat a vidíme, že máme krásně ostrou jak první krabičku, tak tu druhou. Samozřejmě toto je pouze ukázka, ten pravý význam teprve vzniká u makrofotografie, kde to zaslonění kolikrát nemusí stačit, anebo si ho nemůžeme dovolit, jo, podle světelných podmínek. To tradiční skládání třeba ve Photoshopu probíhá tak, že my můžeme vidět všechny vrstvy toho daného snímku, které jsou ostré a skládají se potom do toho výsledného formátu. Tady se to děje automaticky. Možná ten výsledek ve Photoshopu bude pořád lepší, hlavně protože se dá ovlivnit, ale myslím si, že pro to dnešní rychlé focení je to naprosto geniální funkce. No a tím se dostáváme k tomu firmware 1.6, který byl připravený pro R5 a R6. To, co mají společného, je, že se eliminuje takový ten wobble efekt, pokud použijeme ultraširokouhlý objektiv a natáčíme video třeba v selfie modu a někam jdeme a ta scéna se v rozích příliš kymácí po okrajích. Protože ten stabilizovaný senzor si s tím jinak neumí poradit. Vlastně ten pohyb je tak extrémní v těch rozích, že se to nedá ustabilizovat. Toto je R3, drží mi pouze v ruce, naštěstí tím, že to je větší fotoaparát, tak pomalu nepotřebuji GorillaPod, protože se nádherně drží za celé svoje velké tělo. A také proto, že tady máme objektiv, který má 14 mm. Je to ten zoom 14-35. A to, co si ukazujeme teď, je, jak ten objektiv se po stranách chvěje. A to je právě ta první věc, která v tom novém firmwareu je upravená. Takže toto je ta normální verze, kdy já jakože jdu, vloguji a trošku se nám to možná po stranách kymácí. No a za chviličku si zapneme tu novou funkci, která by tohle měla korigovat. Tedy dáme si to ještě jednou. Já jsem nepřišel na to, že by to bylo o moc lepší. Je to lepší v momentě, kdy jste hodně stabilní. A tohle už je ta verze právě po tom updateu. To znamená, že ty rohy by se neměly tak kymácet. Ale prozradím vám tajemství. Trošku se vám uřízne obraz. A proto je dobré používat právě hodně široký objektiv, a nebo teda mít nějakou tyč, a to já právě teď nemám. Takže aspoň, že máme ten objektiv. To je tady trošku tma, fotím samozřejmě manuálně, točím manuálně, takže si zvedneme trošku tady ten jas. Tak co na to říkáte? A přestože tady máme ještě tu druhou verzi, té vylepšené stabilizace, digitální, tak ta už vlastně funguje tak, že se s tím obrazem ořezáváme natolik dovnitř, že je logické, že si lépe poradí s těmi rohy, protože ty rohy už tam vlastně nejsou. Připomínám, to byl první krok digitální stabilizace a toto je ještě vylepšená verze. To znamená, že ještě víc ořízne obraz, aby měla s čím pracovat. Je to lepší? Já zkusím záměrně třeba takhle jako v poklusu. Co si o tom myslíte? Je to lepší, když takhle běžím? Ale tím pádem ztrácíme ten význam toho ultraširokouhlého objektivu. No a zhodli jsme se s Tomášem. Tome, pojď za mnou. My si prostě myslíme, že úplně nejlepší na video je nestabilizovaná R5C. Že i tady, když ten senzor zamkneme, tak se pořád trošku pohybuje. Takže pořád to není to samé jako přístroj, který nemá stabilizovaný senzor a kde filmaři si tu stabilizaci řeší po vlastní ose. Jo, takže, anebo si ji neřeší, protože ten mikrošek, jo, tak to je prostě nádhera. Jo, to je přirozené a patří to do filmu a je to něco, na co youtubeři a vlastně další tvůrci teprve přicházejí, co objevují. Ale samozřejmě s tím nechci jako dotknout. Jo. Ti, kteří jako jsou zkušení, tak už to znají. Takže to je ten první bod, který souvisí jak s R5 a R6. No a pak je tady ten druhý. Ten platí pouze pro R5. Protože my jsme byli zvyklí na to, že R5 se v té hezčí kvalitě 4K, to znamená v tom 4K, které se konvertuje z 8K, anebo přímo v 8K, takže ta kamera se zahřeje a potom se vypne. Canon to potom ještě trošku vylepšil, posunul,
ty časy byly o něco lepší, ale pořád to bylo o tom, že jsme si nemohli dovolit takto tady třeba mluvit dlouho na kameru. Ta kamera se vždycky přehřála. Canon je hodně konzervativní značka. A mě třeba u konkurence vždycky vadilo, že standardem je, že si někdo pořídí novou bezzrcadlovku a první, co má udělat, je přepnout si to na vyšší přehřívání. To mně přijde úplně jako mimo. Jo? Když se budeme bavit o nějakém dalším natáčení u kameře, co to znamená? Znamená to, že ta kamera potom se dřív zničí? Nebo co to znamená? V případě Canonu já přesně vím, co to znamenalo u mě. Jo? Protože jsem měl možnost s tou kamerou právě ty 2 roky takto natáčet. A znamenalo to, že když jsem točil na CF Express kartu, tak zaprvé ten fotoaparát se vypl dřív, protože ty CF Express karty se přehřívaly víc než ty SD karty. Takže když jsem točil takové mluvené slovo, tak jsem používal vždycky SD karty. Samozřejmě tady je nějaký vývoj. Když máme nově k dispozici nejenom Delkin, ale také úplně jiný typ od Lexaru, který je nový, teprve se bude prodávat. A já děkuju Lexaru, že mi ho takhle přednostně poslali, abych právě mohl ho tady pro účely toho videa otestovat. A teď je potřeba se vrátit do historie. V momentě, kdy Canon teprve tady ten přístroj navrhoval, tak tohle všechno byl začátek. Jo? Přeháním v úzovkách začátek. A oni pracovali s nějakou teplotou v tom fotoaparátu. Já bych teda byl tady upřímný a řekl, že už dřív vlastně tady ten Delkin se nepřehříval tolik, jako se přehříval Lexar. Jo, jiné značky nemám otestované, protože nemám je k dispozici. A tady právě přichází ten moment, kdy ten Canon si řekl konzervativně, nemůžeme jim tam tu kartu nechat takzvaně uvařit. A i teď, když se podíváte, co u toho je napsáno, tak ten Canon tam napíše, v momentě, kdy budete vytahovat tu kartu z toho přístroje, tak se můžete popálit. Rozumím tady té teorii, že Canon tím možná ochraňoval nějakou svoji řadu nebo nějaký postup, který má naplánovaný, ale upřímně říkám, že vlastně je to biznis. Je to biznis a na to si musíme zvyknout. Ten biznis je všude. Vy víte, že jsem na tomto kanále měl příležitost otestovat i R5C. A když někdo říká, potřebovali nám prodat R5C, a teprve pak mohli udělat ten update, tak já říkám, že R5C je fakt ale úplně něco jiného. Jednoduše, čím víc ten formát toho fotoaparátu je potřeba zkomprimovat, zmenšit, nějakým způsobem upravit a není možné ho ukládat jako víc surově na tu kartu, tím víc ta kamera se zahřívá, má větší spotřebu energie a to samé platí potom pro R5, která ale samozřejmě nemá ukládání do tolika různých formátů, jako má R5C. Právě proto všechno je R5C s větrákem, protože tam žádné limity nejsou. R5C i při těch 60 snímcích za vteřinu se vám prostě nevypne. To pořád pro R5 je přítomné. Takže je to jenom o tom vybrat si ten správný přístroj a pak se vrátit zpátky do práce. Mimochodem Delkin dělá velice zajímavé čtečky paměťových karet. Tady tohle je SDčko a zároveň CF Express. Přesně to jsem potřeboval spojit dohromady. Údajně se díky zpracování a materiálu řadí mezi odolnější varianty. Je taková těžší.